Kurva, však on nemá tu. Hej, jak to, že ale někdy ten cast je šedivý, že mu ho nemůžu kiknout? Something wrong with you? Cože? Ne, to bylo trapný. Kdybychom se zabili najednou, to by bylo dobrý do videa. Kurva, ty mě zabíjíš. Recklessness. Já ti dám Bladestorm teda, ty Recklessnessáku. No. Homo. Co to furt je homo, ej? Hm. Ani nic moc, jakoby no, Kalane, ale... Jo, I don't use CDs, to jsem viděl, když měl 30%, tak si nezapnul všechny CDčka, vole. Čurák jeden. To jsme rádi, že kvůli tobě mám zasranej ven.